Svět je komplikované místo, plné komplikovaných věcí a ještě komplikovanějších konspiračních teorií. Ty jsou velmi různorodé, ale tři věci mají vždycky společné a to to, že nic se neděje náhodou, zdání klame a hlavně, že je všechno jinak. No a abyste se v tom všem vyznali, tak o to jsme tady my, Honza Palička, což jsem já, a Marek Korejs, což je on. Pěkný den. A my vás všechny vítáme a otvíráme nová akta I. Tak, Marku, na komu se dneska podíváme? Na zoubek. No, dneska se podíváme na zoubek a na hlavičku Johnu Fitzgeraldu Kennedymu, respektive tomu, jak John Fitzgerald Kennedy sešel se světa, protože... Tady jsme si i, to trošku naznačili. Ano, je tam, máme tady mírnou rekonstrukci, i včetně modelu vozu pro ty, co se dívají, protože i 60 let po jeho smrti, téměř 60 let letos to bude, koluje okolo toho případu nespočet konspiračních teorií a aby jsme byli upřímní, tak ono není úplně tak jako jasné, k čemu přesně došlo. No došlo k tomu, že zemřel. Na tom, to že je na to, ta jediná věc, na, na který to, se na to, na tom panuje schoda. Jako, ano. na rozdíl od Elvisa Presto, tedy aspoň jako panuje schoda, že jako skutečně zemřel. Teď jsi mě trošku nahrál. Víš, co mají společného od JFK Česká pošta? Ne. No, to už nejde oživit, že jo? To je na dobro mrtvý. <laughs> zprivatizujeme českou poštu. Vy zajímalo, kolik poboček Johna Fitzgeralda Kennedyho by Vítra dokázal zavřít? No. <laughs> Myslím, že dost. Tak, každopádně máme tady oblíbenou rubriku konspiračních aktualit, která tentokrát naštěstí nevyústí v celý hodinový díl, jako tomu bylo v případě minulém u střelby v Nešvilu. A já tady začnu už ve jménu profilu tady této osoby. Je písmenko Q, takže to dává trošičku, by to takový jako trailer k tomu, že to, co přijde, bude dobrý. A taky, že jo. Lidi, je čas. Za 48 se celý svět změní asi hodin. Lidé nebudou věřit svým očím, když to uvidí. Jdu živě s Michaelem Jacksonem. Ano, slyšíte správně. Minule už jsme tady v nějaký epizodě jsme tady už měli nějaký uh, Arona Cartera, který bude s jo. Petrem Kellnerem zachraňovat svět, tak teď se k tomu připojí i Michael Jackson, protože po 14 letech je Michael Jackson připraven vystoupit ze stínu. Společně vystavíme elity. Jako někom, Vystaví někam na vitrínku nebo... Za středoviku se vystavovaly hlavě na kůl, že jo? Tak možná tady, no, uvidíme, co má Michael při, přece jako, co má Michael přichystaný. snad ty elity nebudou nějaký dětský elity, to by bylo nevhodné. Být připraven, vykřičník, OK. Musíš vidět, potom bude všechno jinak navždy. Nedává už vůbec žádný smysl, ale každopádně pomozte mi šířit zprávu a sdílejte to s lidmi, kterým důvěřujete. Hmm, Svět bude zký. lepším místom pro vás a vaše blízké. Nakonec je to tam je pro Slováky je jako, vlastně cílený. asi. Pro bratia Slováko, to bude lepším město. Já to, tomu docela věřím. Mě Já tomu taky věřím. Jako... nějaký borec přes Facebook, že je Michael Jackson že si chce vrátit a nahrát že u jestli si mu neke 500 korun, poslal? No, ne, ale. No tak to, tak to celý podělal. Já nemám rád hudbu Michael Jacksona. Každopádně uh, tento příspěvek je staršího data, je starší než 48 hodin. Michael Jackson nepřišel a teď jsme se dozvěděli, proč. Protože Marek Korejs mu odmítl přispět 500 korun. Takže Sorry, jako. plán se odkládá a jdeme na další konspirační aktualitu. Možná, když se to mi to podaří přepnout. Jo. Tentokrát paní Sisenka Sendy a Ilonka Farkašová nám tady zjistili, že, jak je známo, zase něco nesedí a to je počet obyvatel na zemi. Protože nám vtloukají do hravy různé nevolené organizace, jako například OSN, že k 15. listopadu 2022, což mi mimochodem bylo 33, žilo na zemi já a dalších 7 miliard 999 milionů 999 tisíc, 999 lidí, takže 8 miliard. Ale když zadáte počet obyvatel jednotlivých států do Excelové tabulky podle Wikipedie, tak vám vyjde pouhé 4 miliardy 648 tisíc a nějaký drobný. To je poměrně velká sekera a já se ptám, qui bono? Odpověď je naprosto jasná. A to už ta odpověď jsem tam nedal, takže protože je jasná. A jaká taky... je ta odpověď teda? Jasná. Mě, já jsem úplně blbý, to nedukává. Jasná. Ale hrozně mě fascinuje, že existují lidi, kteří si jednotlivé státy rozklikávají na Wikipedia a dělají si Excelovou tabulku. Kdy tam jako máš u nějakých těch států korun, takových těch afrických, tam máš, jako, no, že jsou to údaje z roku 2017, kde třeba jako v Nigerii od té doby přibylo asi 150 milionů lidí. A ale, někde jinde byla občanská válka, taky zase ubilo 100 milionů. Ale uh, Ilonka Farkašová, super, že to někoho napadlo spočítat. Jo. A pod tím zlatý hřeb, přijde půlka Číňanů klony, které postupně vypínají. Hmm. Hmm. No dobře, a co ty zbylí 3 miliardy? Teda? Zbylí 3 miliardy jsou, prosím pěkně, nelidé což jsou různí bioroboti, crosshybridi, hybridi, klony a nelidské entity, které v tuto chvíli vládnou světu. Ah. Je to tady. Tak děkujem paní Sisince Sandy. Je to tady. Nás to vůbec nemusí zajímat, protože Česká republika neexistuje. Protože naši milí spoluobčané totiž zjistili, že Československo se nikdy nerozpadlo a Česká republika je pouze obchodní korporací zapsanou v britském obchodním rejstříku, protože tam je firma, která se jmenuje Czech Republic. Hm? Jo, takhle jednoduchý to je. Takhle jednoduchý to je. Takhle nás tady chtěli ošálit. A, a Československo je teda SROčko, nebo co to je? Nevím. Jsou to takový ty mentálové, kteří teď chodí na ty státní úřady jo, s těma svými. Svojima... A vyrábějí si svoje vlastní průkazky. Zalaminovaný, no, super to je. A naposled tady v dnešní rubrice máme pro změnu někoho, kdo si říká Bipík Pájuš, což pokud berete vážně jako kdo se jmenuje Bipík, tak no, tak radši nic. Ale tady se tady vracíme k otázce České pošty. Já která už nechci. Na, no, to, na, to je jako taková ta nedoručitelná obálka, vrácenu odesílatele, force to vrací a tady to tady teda aspoň na rozdíl od pošty doručíme, protože Bipík Pájuš Pájušková zjistila, že pošty se zavírají jenom proto, aby mohly být nahrazeny ukrajinskou poštou. Hmm. Což když jsem tohle posílal kamarádům, co máme takovou meme skupinu, tak jeden, který má manželku Ukrajinku, která se tak jako pendluje mezi Ukrajinou a Českem, tak psala, že když teď byla jako na Ukrajině, tak se z nějakých 500 km vzdáleného města objednala ve středu, co se do Lvova. A ve čtvrtek jí to normálně přišlo. Na válce. Na takže můžeme s klidem říct, že... Ukrajinská pošta bude lepší než česká že, pošta. Že, že, že pošta v zemi, kde je rok válka, funguje líp, než pošta v zemi, kde byl 8 let No, A jdeme na JFK, což je naše dnešní téma. Konečně jsme se tam dostali. Tak. Začneme humorem. Provětráme hlavy trochu. Trochu provětráme hlavy, budeme mít otevřenou mysl. A máme tady dva muže, které spojuje to, že byli prezidenty Spojených států amerických a zároveň odešli z tohoto světa kulkou atentátníka. Tak. Takže tady je vtip anglickém jazyce a dá se velmi snadno přeložit. Než byl Lincoln postřelen, byl v Monroe ve státě Maryland. Ale než byl Kennedy postřelen, byl v Maryland Monroe. Ano, protože e když si tady rozvineme teorie o jeho smrti, tak si můžeme říct něco i o jeho životě. John Fitzgerald Kennedy byl slušně řečeno trochu sukničkář. Můžeme říct i odborný termín kudevník. Byl to on. A bohužel ženy plakaly, protože už jich nestihlo obhospodařit víc, neboť byl zavražděn. On taky trpěl chronickou bolestí zad? On trpěl chronickou bolestí zad, protože nejřív měl nějaké sportovní zranění, no. pak měl další nějaké zranění z války a do toho měl ještě nějaký čísi syndrom, který mu způsoboval jo, nef, nefunkčnost nad ledvin, což je nějaká vzácná nemoc, takže on by nejspíš jako úplně dlouho tady s námi nebyl, i kdyby teda jako v Dallasu mu nevystřelili mozek z hlavy, ale odešel předčasně a je to nepochybně škoda. Ještě tady máme jedno srovnání. A pak bude mít ještě víc srovnání, ale tohle je zatím Tohle humorný. je takové trošku konspirační srovnání, kde, kde je napsáno, že to jsou pou, pouzí, pouze jediní dva prezidenti, kteří se kdy v historii snažili ukončit bankovní kartel Fedu. A je tam otázka, co tedy dál mají společného. No tak společnou mají tu díru v sobě. Zajímalo by mě, jestli se skutečně pokoušeli uh, rozpustit bankovní yes. kartel Fedu. Něco mi říká, že možná ne, ale jak tak. u konspiračních teorií bývá zvykem, nač si pravdou kazit dobrý příběh. Asi tak. Ano. Ano. The only open-minded presidents who we've ever had. Přesně, tak byli to Lincoln a Kennedy byli jediní prezidenti, kteří měli otevřenou mysl, doslova. Jestli pak víš, co byla poslední věc, která Johnu Fitzgeraldu Kennedymu proběhla hlavou? Kulka. <laughs> Aha, tak, ale já možná tady trošku předběhnu, když tady máme ty srovnání, tak uh, oni tam máme ještě tam nějaký humory, ale humorů není nikdy na zbyt a možná bychom teď mohli dát tady srovnávačku, co tady mám připravenou, protože v souvislosti s tím atentátem na Johna Fitzgeralda Kennedyho se už od 60. let šíří přesně jako srovnání toho, že byl Kennedy a Lincoln oba dva poměrně pokrokoví prezidenti, oba dva zavražděni. A naši milí spoluobčané z Spojených států tam těch spojeností hledali a našli i víc. Takže, co všechno spojovalo Abrahama Lincolna a Johna Fitzgeralda Kennedyho? Ku příkladu to, že obě příjmení, Kennedy a Lincoln, mají sedm písmen. Tady bych nesobecky podotknul, že palička taky. Oba prezidenti byli zvoleni nejprve do kongresu ve stejném roce tím je myšleno, že jeden byl 1846 a druhý 1946. jsem si říkal. <laughs> Ale odmysleme si to století, jako nějaký dvě čtyř čísel sedí, což je na konspirační teorii docela, docela dobrý zátra, skor, jako, je tam poměrně sil, silný jako základy v pravdě. A oba nastoupili stejně do úřadu v 61, opět 18 a 19. Takže a oba vládli stejný zemi, že jo, Oba vládli má... stejný zemi, oba měli Fanciní. dvě nohy. Tak... Oba měli Hlavu, Vlasy. do určitý doby. Přesně, jako do určitý doby měli kompletní lepku Hodně toho měli společného. Dokonce i jejich vrazy se měli takhle narodit v úzovkách ve stejný rok. Akorát, že tady už teda z těch čtyř čísel, bohužel, nesedí ani jedno. Nebo možná sedí jedno. <laughs> protože John Wilkes Booth, který zabil Lincolna, se narodil 1838 a Oswald 1939. Takže sedí trojka. Jo, super. Pak ty vrahy mělo spojovat to, že oba dva měli tři jména. John Wilkes Booth a Lee Harvey Oswald. Což má v Americe víceméně kdokoliv. Takže gratulujeme. A obě jména mají dohromady, když se sečtou všechny ty tři položky, 15 písmen. Což tak jako není úplně tak jako obtížně dosažitelný. Stane se. Pak tady mám, že oba vrazy měly být jižani. Což u Bootha vzhledem k době, kdy to proběhlo, trošku dávalo smysl, protože to byla válka občanská konfederace. Akorát bohužel teda Maryland, ve kterém se John Wilkes Booth narodil, byl teda v Unii, ale co se dá dělat. A Oswald se narodil, teda na jeho narodil se v New Orleans, Nicméně celý život se tak jako stěhoval, nikdy moc jako nespočinul moc dlouho. Třeba do Sovětského svazu. Že? A vlast, třeba do Sovětského svazu. A vlastně jako nikdy se necítil nějak moc jako ukotven jako, ani jako Američan, na to, jako Ježan. Takže tohle to srovnání taky není úplně platný. Lincolna zabili v divadle a vrah byl dopaden ve skladu. Kennedyho ho zabili ve skladu a vraha dopadli v divadle. No, tak. To je zajímavý, ale... To je jako zajímavý, akorát teda to divadlo, ve kterém byl dopaden Oswald, nebylo divadlo, ale kino. To jsem tak čekal, že to bude možná třeba Nezabil, nezabil ho ve skladu, ale z toho skladiště knížek střílel a bůd nebyl dopaden ve skladu, ale ve stodole na farmě. Tak aspoň, že byl dopaden. Ale byl dopaden. Ne byl dopaden. Oba byli dopadeni. E, poté, co... Jo, oba, co nastoupili po zavražděných prezidentech, což které ty nástupce jako vice prezidenti se jmenovali stejně a narodili se ve stejný rok. Tak opět se narodili o sto let později, ale budiš. Generačně to tak jako vychází do toho schématu, že věci, co se dějou po 100 letech, tak mají podobné rozestupy. E, s tím stejným jménem jeden byl Andrew Johnson, druhý byl Lyndon Johnson. Johnson je druhý nejčastější příjmení v Americe po Smithovi, po, po takže no. je to přesně jako, je vysoká pravděpodobnost, <coughs> že jako se těch lidí takhle bude jmenovat víc, ale tady to rozhodně má nějaký hlubší význam. A zajímavý na tom teda jako statisticky je, to je taková jako moje vnitřní konspirace, že je to druhý nejčastější jméno, byly dva Johnsonové, nejčastější je Smith a žádný prezident Smith ještě nebyl. Tam to nevyšlo. Hmm, jsou nějaký žabaři. Nesnaží se dostatečně. Ani jeden vrah neměl řádný soud. Ano, neměl, protože Osvalda, když ho měli převážet, tak ho zastřelil Jack Ruby a Bůta měli dopadno, byl jako jasný příkaz, dopadnout ho živýho, ale jeden z těch, co ho zatýkali v té stodole, ho prostě zastřelil, když on střílel po něm, tak ho zastřelil v do dokonce to byl, myslím si, i nějak potrestaný. Takže tohle to taky nesedí. A moje oblíbený je, že údajně Lincoln měl sekretářku, která se jmenovala Kennedyová, Kennedy měl sekretářku, která se jmenovala Lincolnová. A obě tyto sekretářky i varovaly před návštěvou místa, kde zemřely. Ta Lincolnová měla říct, že nemá chodit do toho Fordova divadla, Kennedyová sekretářka Lincolnová mu měla říct, že nemá jezdit do Dallasu. Kennedy skutečně měl sekretářku, která se jmenovala Evelyn Lincoln. Akorát to teda před, před ničím nevarovala v tom, Dallasu byla s ním a jela asi o čtyři auta zatím v té koloně. A mítická sekretářka Kennedyová, Abrahama Lincolna, vůbec neexistovala, protože v té době nebyli úplně jako zvykem, že prezident má ženu sekretářku. Tak ještě... Škoda. No. Tak. Ale mně to přijde asi jako, když tě máma varuje, aby se steple v oblík, než někam půjdeš. Jakože ženský bývají starostlivý. Bývají. I ty, co neexistují. Pravděpodobně očiště. varovala ty nejvíc. jejich nějaká blízká spolupracovnice každý den ohledně něčeho. Tak. Teď tady tohle je Marku, tvoje, no, tvoje eh, tabulka. No, k tomu, k tomu se chci dostat až později. Až později, tak vrátím, já ji tam ale pak Ale já teďka teda jenom velmi krátce schrnu, k čemu vlastně došlo. Toho... Jo, da, tak, jo, tak vzácný moment v tomto podcastu, budeme prezentovat fakta. Budeme prezentovat fakta, ale jenom velmi málo tady. Takže, co se, co se skutečně stalo, co s jistotou víme? Uh, JFK, 35. prezident USA, doufám, že to mám správně, to tak? projížděl 22. listopadu 63 ulicemi Dallasu ve státě Texas. Já udělám ano, máme tady rekonstrukci, s použitím priet. A projížděl ulicemi Dallasu Použdou, ve státě půždou, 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 půždou. Texas v otevřeném voze v rámci jede. předvolební kampaně. V autě vedle něj seděla manželka Jacqueline, v řadě Tuž, před tu, tu, tu nimi pak pardon. texaský guvernér John Connelly s jeho ženou. A jedná se o zatím poslední dokonaný atentát na prezidenta USA, jak už jsme řekli. No a potom, což je nejlépe dokumentováno na Zebrudirově filmu Snímek 313. Já tě prosím, jestli by si mohl Snímek 313 tady tady pro nás zopakovat. Můžu nejdřív zastřelit Kennedyho. To je Snímek 313. No já ho chci zastřelit tady jako fyzicky, na, tak na demonstraci. Zastřel. Dobře, tak pak udám snímek. Jo? Tak jel a teď došlo k tomuhle. Tak, to je snímek tak. 313. A na snímku 313 tato půvabná scéna z americké historie vypadá takhle. Tak, před a po. Bum. Ještě teda, hoď tam 312, prosím. 312. Pro tě, co se dívaj. Je, Ty čísla vychází z toho, že ten uh, Abraham Zapruder byl kolem jidoucí, který tam stál a koukal se na to, jak... Projíždí prezident jeho městem, měl na sebe si to? 8 mm kameru. A 8 mm kamera, jak je dobře známo, natáčí na filmová políčka. A políčko číslo 313 z tohoto filmu zachycuje moment, kdy prezidentovi vybouchla hlava. Přičemž políčko 312, kterému předchází o 1,24 vteřiny, ukazuje prezidenta, jak se chytá za krk, protože tam mu o tam teď právě vychází ta předchozí kulka. Tak. Je tam s ním Jacqueline, Je tam s ním Jacqueline, která, která potom utíká vlastně, nebo se snaží utéct z toho auta. Snaží se utéct auto. Zatímco potom... Clint Hill, agent tajné služby naopak, se snaží na to auto naskočit. Zajímavé je, že v době toho atentátu je Kennedy jel v otevřeném voze, Tady a na tom máme. voze neseděl žádný agent. Ti agenti byli vzadu mm -hmm. za tím vozem a ve chvíli, kdy se tedy začalo dít a zároveň už bylo hotovo, tak nemohla přijít nějaká adekvátní reakce. Ono když, člo... ono, když člověku zrovna někdo ustřelí půlku hlavy, tak nevím, jaká je adekvátní reakce. Vidíš, a vidíš, na tu Českou poštu se furt snaží oživit, že jo? Tak vrátím tady, vrátím Kennedyho, ať nám to odkejve. Souhlasí s tím. Tohle je jedna z posledních fotografií JFK, která ho zachycuje přesně, jak si říkal, v autě se svojí manželkou. Před nima je teda guvernérský pár Texasu. Guvernéra Connellyho, který teda taky schytal zásah jednou z těch kulek. Což nás mimochodem dostává k jedné z těch nejpopulárnějších teorií, která rozebírá, jestli Kennedy byl zasažen vůbec kulkou od stejného střelce jako Connelly. Je to takzvaná magic bullet, neboli kouzelná kulka teorie. Protože ten Kennedy byl zasažen, to tady možná taky mám, já se na to podívám, já se teď už co jsem tam dával ty obrázky, jsem takový dneska úplně nepříliš organizovaný. Jo, Tady jsem našel obrázek, kdy seděli před sebou Kennedy a Connelly. Měla... Connelly před Kennedym teda. Connelly před Kennedym, jak jsme viděli na té fotce z toho auta. Kulka měla zasáhnout původně Kennedyho někam do zadní části zad, nahoře. Tam se asi měla odrazit od kosti, být Kennedymu z někde v tajnot, takže to je ve výšce uzlu na kravatě, Jabulka takže, zhruba tady ohrysku. takže přesně jako ohrysku, zasáhnout před ním ještě konali ho, který mu prostřela rameno a ruku a ještě jako jak toto tak ještě mu měla zranit i nohu. Což bylo hodněkrát rozprováno, že jedna kulka to udělat vlastně nemůže, že tam je moc změn toho směru. Hmm. Až by to musela být jako fakt jako kulka jako high velocity z zbraně, která vlastně má velk vysokou ústěvou rychlost po tom hmm. výstřelu což teda ta puška, kterou používal uh, Oswald, použil. Ta Karkáno, nebyla úplně jako nejrychlejší, co se dá, ale zároveň to, zároveň to není prostě nějaký 9 mm flusbrok. No a byla to, byla to tou dobou asi 70 let stará uh, puška, která se používala běžně v první světové válce, on si ale objednal, kus. On si objednal poštou za 25 dolarů. Což ano, se vracíme zase do toho našeho předchozího dílu, kde jsme plivali na americký zbrojní zákony. Tak tady, tak tady to před... máte. V 60. letech to dokonce jste ani nemuseli chodit do toho Walmartu. Objednali jste si pušku 25... z Burdy z katalogu. Z Burdy jste si objednali <laughs> za 25 dolarů pušku italské výroby a mohli jste si jít zabít svého prezidenta, protože druhý dodatek vám to zaručoval jako svaté a nikým nezcizitelné životní právo každého Američana. Řešilo se tedy, jako jestli to ta kulka může udělat a Vorenova komise, což byla komise, která vyšetřovala celý ten atentát, složená ze zástupců tajných služeb všech podle mě existujících. Kdy Earl Warren byl teda chief justice nejvyššího soudu. Jo, předseda v té době. Nejvyššího soudu to vedl. A táhle ta komise potvrdila tu oficiální verzi Osvalda i Rubyho, v té komisi byl třeba Alan Dulles, byl tam uh, Fitzgeraldem Fidger, uh, Kennedym propuštěný šéf FBI, což taky zavdalo potom některým kontrolerčním k, k tomu se dostanem. Byl tam taky Gerald Ford? Jako taková zajímavost. Pán pak taky se někde objevil. Pak se někde objevil a on má tu, tu historickou výjimečnost, to víš asi ne, že byl jediný prezident v historii Spojených států, který nebyl nikdy. Nebyl vlastně nikdy, neprošel volbama, protože no. vlastně i Jo, protože pak po Kennedym, co nastoupil Lyndon Johnson, tak ten. Ten byl aspoň viceprezident. Ten byl aspoň viceprezident, že to na něj spadlo, jako stejně jako na to Andrewa Johnsona. A pak si to obhájil. A pak si to i obhájil, zatímco to je fakt, že Gerald Ford byl, nez, byl nezvolený ani jako viceprezident, protože tam došlo k výměně na postu toho viceprezidenta. Tak. Takže to byl člověk, kterému spadlo prezidentování tak trochu do klína. Plně do klína, když stejně jako teda, no to je jedno, to nechám s tou hlavou už být taky spadla do klína. No. Tak to trochu, když, <síram> když Lyndon Johnson na palubě Air Force One skládal přísahu, tak vedle tam, něj stála Jacqueline. Kennedy v, těch, uh, růž, v, tom růžovém kostýmku a ještě tam trochu toho spadu do klína. Můžeme Bylo pozorovat. na tom, na tom rukávu, to je mimochodem, to se neděláme, no děláme si legraci, ale zároveň je to pravda. Když děláme smutných fotka, věcí, no. Kdy ona opravdu na sobě má ten kostýmek, na kterém na rukávu jsou viditelné skvrny od krve. Jo, a to je dokonce někde vystavený v nějakém archivu, to podle to mě To mě... tu paniku, kterou ten den vlastně v Americe prožívali. Každopádně bych se tady vrátil k tomu, co jsme říkali, že uh, srovnává se atentát uh, s Kennedyho s atentátem na Lincolna. Nicméně nebyli to jediní američtí prezidenti, na které byl spáchán atentát. Kupodivu, teď je Biden 46. Biden je 46? tak to skoro vychází, že každé desáté plus minus nějaký drobný. Měl to potěšení. Měl to, měl to, potěšení, že opustil úřad nedobrovolně nohama napřed. No. Ale Kro... těch pokusů bylo na, na nespočet z nich. Bylo to, bylo to to, a takže teda začalo to teda Lincolnem, který ho zastřelil, jak už jsme si řekli, John Wilkes Booth a důvodem byla teda uh, furt ještě jako nějaký věci kolem občanské války a spory jich sever. Pak byl prezident Garfield, kterého zastřelil Charles Gitto, u kterého se ukázalo, že je to nějaký bláznivý syfilitik, který věřil, že prezident prezidentovi dopomohl k tomu, že byl zvolen a ten mu neposkytoval dostatečnou míru v děku, tak teda bohužel musel za to, musel za to zemřít. A, jo. a dokonce měl napsat nějaký jeho projev, co furt tvrdil, a to se teda nestalo. Tam jako argumentovali, že ho zatkli, že, prostě, že ten člověk je tam jenom díky němu a já jsem mu napsal projev, díky kterému ho zvolili a nebyl schopný úplně doložit, o jaký projev šlo. Úplně normální člověk. A jo, ještě to je, to je, ještě jako důležitý. Ono to nebylo jenom jako to zklamání, jako že prostě, že mu nedává, tady jako neříká, helejte, tady Charles, bez toho bych tu nebyl. Pašák. Ale ta poslední kavka, která tady jako Charlieho dohnala k tomu, že přišel zastřelit pana prezidenta, byla to, že mu pan prezident nedal velvyslanectví v Paříži. Mm -hmm. Tak to chápu docela. Chápu, že ten Garfield, by věděl, že stačí nějakému Magorovi dát prostě, poslat ho na ambasádu, mohl tady ještě být. Teda už asi ne, ale díl. No jasně. Už, dnes, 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 dneska by se asi nedožil, ale uh, to. A zároveň uh, ten nezemřel hned. Ten Andrew Garfield, to asi nebyl Andrew Garfield, to nějaký herec. James? To byl James Garfield. Mm tak nic. Pardon, nemám dneska úplně svůj den. Nezemřel hned a zemřel asi za dva a půl měsíce na nějakou infekci. A dokonce se má za to, že kdyby ho jako správně ošetřovali, tak by to mohl přežít, že to nebylo jako zase tak jako zásadní jako střelný zranění. A přežil by to asi i jinak. No. Takže Což bohužel... je docela jako častý v historii úhlav států nebo různých. Mě napadl Heidrich automaticky, takový fenomén. Podobný, no. Ještě žil na bolovku tehdy, že jo? Tak Bulovka je třetí ze tří Gavčík-Kubiš-Bulovka. No, tak tehdy to dopadlo tři, dobře. tři králové dva. Potom byl zavražděn americký prezident uh, McKinley, po kterém se jmenovala nejvyšší hora Ameriky, než ji Barack Obama přejmenoval na Denali zpátky, kterého zabil anarchista a ten anarchista Leon Čolgoš, nevím, jak se to čte, maďarský původu, no tak v podstatě jako neměl ani žádný jako konkrétní cíl, že by jako chtěl zabít tady zrovna McKinleyho, si chtěl, chtěl, někoho, zabít, chtěl jako někoho zabít a ukázat jim no jako, to, bylo, to byla taková ta doba, kdy se jako tady jako zapíchávali císařovny sisy pilníkama a podobně. Potom máme teda toho Kennedyho a na dva prezidenty, na Theodora Roosevelta a Ronalda Regana, byl spáchán neúspěšný atentát, přičemž oba dva měli dost na mále. Roosevelt to vzal poměrně sportovně, protože ta kulka se zastavila, že měl nějaký pouzdro na Braille v náprstní kapse, ale stejně jako prostě pronikla mu jako na kraj do těla, krvácel a tomu nezabránilo, v tom, že tam ještě jako to bylo, že nějakým projevem a on šel a odříkal ten projev, během času se mu jenom jako zvětšovala ta krvavá skvrna dokonce v tom projevu jako něco řekl jako ve smyslu, jako že prostě tak já to teda domluvím, půjdu do nemocnice a tady jako vidíte, že na to, abyste jako mě zabili, potřebujete trochu víc. To byl dobrý. A Regan přežil vlastně jenom čistou náhodou. Hmm. Ten měl fakt na mále, dokonce se jako myslelo, že umře. A taky teda ten střelec, jakýsi si hinkli, byl jako oficiálně magor, který uvedl, když ho zatkli. Víš, co uvedl? Uh, na Ronalda Regana. Proč chtěl zabít Ronalda Regana? Je to úplně to skvělý. Já jsem to někdy si čet po videi, teď mě to nenapadne. Řekl, že to udělal, aby tím zaujal Jody Fostrovou. Jo. <laughs> já jo? jenom do toho udělám malou vzůvku. Uh, Martin Kovář napsal na Infoce naprosto skvělý článek o, v rámci svého seriálu Reganova Amerika. Přesně. Hm, můžeme určitě doporučit. Dní, kdy uh, se pokusili Regana zabít a kdy v podstatě i ti uh, operatéři na sále ho ujistili, že Pane prezidente, dnes jsme všichni republikáni. Jo, to je, takže to je takový hezký americký moment. Na téhle tý, uh, pokusu o vraždu Ronalda Regana je zajímavý, já nevím, tak jako zajímavý, asi dost subjektivní, ale mě to zajímavý přijde, tak vám bude muset taky, nebo si přeskočte následující minutu, uh, že kromě Regana ten Hinkley trefil i jeho tiskového mluvčího Bradyho, ten zemřel až 35 let potom ale byl trefený tak, že byl, byl na vozejku, měl trvalý následky, dokonce měl nějaké poškození mozku, že prostě nemohl pak pracovat, byl invalidní důchodce a když zemřel v podstatě přirozenou smrtí po 35 letech, tak v úmrtním listu měl jako důvod smrti napsáno homicide, protože to prostě napsali, že to, je, že to je furt jako v důsledku té střelby 35 let nazad, takže to jsou takové jako odložené případy s odloženou platností smrti. To je dobrý, no. Teď mě vlastně, nevím, proč mě teď naskočilo to, že Clint Hill, což je ten agent, který hraje zásadní roli v dnešním případu, případu JFK, tak uh, je dneska naživu. Fakt? No. Je mu 91 let? No, kde to stěno? No, je to, že, je to, jako 60... No. Je to 60 let, takže 20 let. byl 20... při že jo? 20 letým lidem jako je dneska 80. Tehdy byl při no dneska už nevím, ale evidentně naživu. Tak, co si dáme teď? Můžeme si tady podívat, ještě tady mám, dáme si mapku. Dáme jo, si tohle, je teda, tohle je mimochodem uh, ona, Magic Bullet, jo. Uh, zázračná kulka, která tedy uh, způsobila, tato nespůsobila smrt Johna Fitzgeralda Kennedyho, to je, ta, která to, je ta první. Teda, to je ta první, a potom teda zranila uh, toho guvernéra. To si říkám, že je v dobr, dost dobrém stavu na to, že teda měla změnit směr asi pětkrát. No možná, že já vlastně teď se přiznám, ani nevím, která je, to jedna z těch kulek, asi tato sta, protože když jinak proč by ji řešili. Jasně. To je kulka. Tady... Tak můžeme tam pak dát ty teorie, jak jsme je přeskučili. Dáme ty teorie a tady, jo, no, tady mám takhle jenom na ukázku, jenom aby jsme se ještě ukázali, jak to všechno šlo. Jo, jo. Prezidentská kolona projížděla uh, kolem náměstí Díly Plaza, v, teda v tom Dallasu, kde Projížděla ulicí Houston, zabočila do ulice Elm, kde vlastně tohle, co tam vidíte na tom obrázku, pokud si díváte, tak je pohled z okna, je to výhled, jaký měl teda Lee Harvey Oswald, když na prezidenta, kde vystřelil, auto pokračovalo, Kennedy umíral. A Elm Street teda samozřejmě v popkultuře má svou noční můru. Tak. A na té fotce vidět, pokud se díváte, on Lee Harvey Oswald střílel na vzdálenost asi 80 metrů, tuším. Zhruba 80 metrů. Oni tehdy, z toho šestého patra, jo, jo. myslím. Při tom vyšetřování uh, zkoušeli, dávali několika, myslím, že pěti policistům za úkol zopakovat tu střelbu, protože jedna z hlavních pochybností byla, jestli, jestli je schopen vůbec získat osvobojující se cíl takhle přesně se trefit. No a tam jsou dvě důležité věci. Za prvé teda u toho vyšetřování prokázali, že zcela jistě bez nadevší pochybnosti to člověk je schopen udělat, protože těch pět policajtů mělo v tomhle ohledu docela dobrý výsledky. A druhá důležitá věc do skálečky Lee osval byl trénovaný odstřelovač. On byl mariňák. No. On, byl, on, měl, on měl sobou vojenskou službu. On měl no. přesně ten měl výcvik, snaj, měl ten který ten potřeboval. Odznak, jako že byl prostě... Ano že měl poměrně jako dobrý... A Karkano je dlouhá puška, takže není úplně... Já nevím teda, jestli nás poslouchají lidi, co střílej, ale ono obecně jako prostě puškou trefit něco z 80 metrů je pro, pro člověka, který to aspoň párkrát v ruce měl, není to zase jako tak zázračný výkon. A to, že je to pohybující se terč, ty auta je asi 15 km v hodině a jeli po rovné ulici, takže ono se ti prostě jenom vzdaluje, tak, jako tak, není úplně složitý to sledovat, na to si člověk zvykne. Tady máme pohled z trochu jiného úhlu. Tady tam, jak máme v pravém rohu, vidíme tu budovu, to je to texaský sklad knih pro školy, jo. si myslím, se to překládá, Texas School Book Depository, kde tedy Oswald měl mít snad, jako nějakou brigádu, že, aby se tam jako dostal, že tam měl tedy jako přerovnávat knížky, protože on potom, co, se teda jako, potom, co byl propuštěn z armády, tak měl svůj epizodu v sovětském svaze, kde nikdo pořádně neví, co tam dělal, krom toho, že se o tam teď přivezl manželku. Tak. Oženil se tam. Oženil se tam a mimochodem jeho manželka, Rozná Marina tady. Prusakova, do dneska žije. Ano. Těch lidí, kteří neumřeli, ačkoliv jedna z těch teorií je, že všichni svědci a všichni důležití pro ten případ umřeli, tak naopak spousta těch lidí do dneska žije. Do dneska žije. Tady máme teda místo, kde se tam střídalo, pak tady na pozici 3 stál onen Abraham Zapruder, což je tedy židovský obchodník. Židovský obchodník. A majitel 8mm videokamery, který se nevědomky stal autorem dost možná nejslavnějšího 8mm filmového záznamu? Všech dob. Všech dob? Myslím si, že pak jako mnohokrát říkal, že o tu publicitu jako vůbec nikdy nestál a že vlastně jako tam, tam byl ten legendární případ. Samozřejmě ten film, on nebyl jediný, ale byl zcela jasně nejlepší z těch záběrů, který z toho dne vznikly a pochopitelně o něj byl obrovský zájem médiích. Já myslím, to pak vydražil time asi za, v dnešních penězích asi za půl milionu do dolarů, to není podstatný. Ale je v tom zajímavá historka. Jeden legendární americký reportér, jehož jméno mi teď vypadlo, dostal tehdy úkol od svého nadřízeného, nebo tak ta historka koluje aspoň, že má přijít prostě k zaprojedové domu, ten film z něj vymlátit a že případný následky už pak vyřeší jejich právní oddělení. Takhle moc ten film chtěli. Jo. To by asi v ekonomii neprošlo, tohle zadání. <laughs> Hlavně dneska už by to bylo na sockách dřív, než by se to stalo v podstatě. No. jako tý... Tehdy, Ten přístup k tomu, k tomu materiálu byl samozřejmě mnohem, mnohem těžší. Že to prostě existovalo v jedné jediné kopii tak. a nebylo to, že tak. to jako live streamoval na Twitter. Takže kdo jí měl, to byl král v podstatě. Tak co Pojď teď? Pojďme ]te na ty teorie. Pojďme na ty teorie. Já tak tam mám tu hezkou... nějakýma. No no, když mi tam vrátíš v obrázek s, s tou vlastně, Jo, tady, teda, tady, se můžeme podívat na slavnou fotku. To je Lee Harvey. Lee Harvey. Oswald na dvorku z jednoho ze svých několika domů, které obýval v měsících předcházejících atentátu. A zde ho jeho manželka Marina vyfotila s puškou, která následně ukončila život JF Kennedyho. A v ruce má, myslím si, že to je nějaký marxistický, prokubánský, kastrovský co pamflet. Mít. A ty jsi tam chtěl co? Takovou tu, jak tam máš těch 16 teorií, ten obrázek. Ano, tady tato. to máme, to je prostě to je přehledná infografika od Marka Koreje. Vražda JFK je fascinující v tom. Zasežená do politického kompasu. Dobrý, dobrý důvod pro jeho zabití měl prakticky kdokoliv na planetě. Když to schrnu a trošku to přeženu, tak JFK nikdo neměl, respektive nikdo z jeho politických rivalů neměl moc rád. Takže mohlo ho zabít, pro ty, co se dívají, samozřejmě ti mají výhodu, mohlo ho zabít samozřejmě sovětská vláda, sovětský režim. Měli proto miliardu důvodů. Připomeneme si asi, že s Amerikou tehdy byla ostříno, že. Trochu závody, studená válka. Vesmírný závody, studená válka, kubánská raketová krize, že jo, která tomu předcházela. Nepovedená invaze v zátoce sviní, bylo toho ano, tam Ano, 1500 kubánských agentů, kteří byli postříleni někde na pláži v zátoce sviní. Uh, druhá, druhá možnost je sám Fidel Castro, protože by si mohl nebo vkládal nejdřív do Kennedyho nejspíš nějaký naděje, které se potom uh, neukázaly být uh, pravdivými. Jo, to je tady mimochodem, já to jenom tady udělám jako bleskový, simultánní překlad toho obrázku, protože to je strašně půvabně napsaný. Fidel Castro doufal, že nový prezident bude mít více sympatií ke Kubě a k socialistické ideologii. Nebylo to tak, pak je tady LBJ neboli Lyndon B. Johnson. To se hodně spekulovalo. Který nikdy nebyl, je... ano, kamarád s Kennedym. Johnsonův, to se říká, že jeho celoživotní cíl byl stát se prezidentem. Jo. Takže pokud přijmeme, že měl takhle primitivní důvod zabít svého prezidenta, tak budíš? jako tak samozřejmě je to takový, že se to nabízí, protože tím, že Kennedy zemřel, tak se Johnson podle amerických pravidel stal prezidentem, aniž by musel projít tou volbou. Což je, což je, dobrý, jakože vlastně, což můžeme říct, že možná bylo jeho jediný štěstí. Na druhou stranu, v roce 64 kandidoval a obhájil, proti němu byl tehdy Barry Goldwater, republikán, a jeden z nejslabších kandidátů všech dob. všech, dob. Pravděpodobně. Tam ta volební mapa byla dost jako... A proti Barry Goldwaterovi by možná vyhrála i mrtvola Kennedyho. Každopádně, kdo dál? FBI... To z... jsou ty spekulace s tajnýma službama jakákoliv jiná tajná služba. Přesně. Jako vymyslete si libovolnou třípísmenou zkratku pro tajnou službu a je dost možný, že jako existuje konspirační teorie o tom, že, že tato, tato tajná služba zabila Kennedyho z důvodů, které nejspíš nechápe ani ona sama tajná služba. Ale proč ne? Lee osol samozřejmě Potom nějaký rasista, třeba z Texasu, nějaký Žan, kterému se nelíbila liberální Kennedyho politika. Mafie. Protože v 60. letech v Americe zuřila doslova válka o to, jestli bude pokračovat segregace nebo nikoli. Zrovna v tom Texasu. Já si dokonce myslím, že ta návštěva Kennedyho měla být trochu jako, že si měl jako nějak jako urovnat tu atmosféru, že ty republikáni už byli jako fakt v tom Texasu hodně, hodně jako naštvaný na tu federální vládu a že tohle to mělo být trošku jako že nějaká jako, deeskalační mise. Jo, bylo to tři týdny do startu jeho kampaně, ale tehdy Texas historicky, Texas tehdy byl demokratický. A to je zajímavé, to možná někteří z vás zapomněli nebo nevěděli, tehdy Kalifornie byla jako bašta republikánů, Texas naopak byl bašta demokratů. Ta, ta mapa se od nějakých 50. let v podstatě prohodila. Dneska to, co je dneska demokratický stronghold, což je Kalifornie, a republikánský stronghold Texas, tak tehdy bylo naopak. Ve spoustě Na rovnou stranu. Stál... Tu v 60. letech i ty demokraté byli rasisti dost tak, často, takže... oni udělali, to jsem zapomněl doříct, oni udělali vlastně takovou otočku, i ty strany nejdřív byli rasističtější demokrati, že jo. Ono to otroctví tak jako, v podstatě bylo, bylo trošku demokratickou doménou a v roce, roce republi, republikánský prezident to musel zrušit, ale jenom abych aby Jones jak strašně tehdy ta bitva tam byla ostrá tak v roce 68 a to jsou fascinující americké volby na třetím místě a dokonce vyhrál v pěti státech, v pěti ženských státech kandidoval George Wallace. Za stranu nezávislých demokratů. On se otrhl z demokratické hmm. strany, protože na ně byl příliš rasistický. To byl úplný magor. To byl totální magor. Vyhrál v pěti státech, ačkoliv byl Third Party kandidát. A potom, vlastně ještě během té kampaně, ho postřelil někdo a on taky skončil na vozíku. Takže můžeme ho tam taky zahrnout, ačkoliv se prezidentem teda naštěstí nestal, tak uh, stal se vozíčkářem a uh, to na základě atentátu na jeho osobu. To jsme krásně, úplně jsme na běh na smex, co jsem se tady připravil a mám tady takový drobný přehled popkulturních odrazů atentátu na JFK a jeden z nich popisuje jedna z mých oblíbených knih, která v Češtině se to jmenuje Dallas 63, napsal to Stephen King. Je to fascinující tím, že to je kniha, která je taková jako strašně nekingovská není tam vlastně nic moc jako nadpřirozeného, kromě teda samotného faktu, že se ta kniha točí okolo cestování v čase, kdy se nějakou červí dírou člověk ze současnosti dostane do, myslím si, že roku 61, tak si usmyslí, když tam je, tak teda jako už zastaví atentát na Kennedyho. A tam je skvělý, že on se může jako vracet, že ta červí díra je jako stabilně na stejném místě a on se může vrátit a zjistit, jako, jaký uh, důsledky měly ty činy, které spáchal v těch 60. letech. A skutečně se mu podaří zastavit ten atentát, že pak jako teda Osvalda chytěj, zatknou, dokonce mu tam jako Kennedy gratuluje k záchraně života a on se pak vrátí a zjistí, že z Ameriky v roce, nevím, jestli to bude 2010, no něco takového, že je z toho jako taková jako docela jako atomová pustina, protože tím, že Kennedy zemřel, tak došlo k tomu, že nevyhrál v těch volbách, a protože teda byl hodně liberální, tak naopak vyhrál právě uh, guvernér Alabama Wallace, Ježiš. který vyeskaloval větnamskou válku natolik, že to, co přerostlo v jaderný konflikt, zapojil se do toho sovětský svaz a v podstatě to jako, to, že nezabil Kennedyho, způsobilo mnohem víc problémů, než to, že Kennedy zemřel. Uh -huh. A že vlastně ono, a to bylo dokonce jako tam ten v nějakém doslovu King píše, že to konzultoval s různýma historikama, který poměrně jako jasně říkají, že ono v podstatě to, že se z toho jako Kennedyho stal mučedník, dost jako k prosazení týho agendy, která vlastně jako populární nebyla. Mm. A že vlastně ty demokraty cítili tak trochu jako závazek, že prostě po tom mrtvém člověku by to mohli dotáhnout. Jo. Ale že kdyby to jako v zásadě si myslíš, že kdyby to prosazoval sám ten Kennedy, takže by to, to jako, Že by to nebylo mm. tak lehký, že takhle tohle to tomu jako paradoxně přispělo. Potom uh, v podstatě dost stejný uh, scénář je v jedné epizodě britského seriálu Doctor Who, kde taky se nějaký uh, záporák snaží zabít. Uh, pro změnu Lee Harvey Osvalda, aby nemohl spáchat ten atentát čistě s cílem, aby došlo k narušení té časové kontinuity. Potom tady máme film komiksový film Watchmen, Strážci, kde v samotném intru je ukázáno, že tedy tím střelcem nebyl Oswald, ale byl to jeden z těch Watchmenů, který ho zabil tak nějak jako po vlastní ose, protože ho neměl rád, asi. V jednom Marvelovském komiksu je vrahem Johna Geralda Kennedyho ve skutečnosti Red Skull, což je takový ten padouch z kapitána Ameriky, ta rudá mm -hmm. lepka. Mm -hmm. Nevím, jestli se to překládá, nejsem moc jako divák Marvelu, čím se omlouvám fanouškům, že jsem je zklamal možná. A pro změnu v jednom komiksu o Supermanovi je alternativní historie psaná tak, že ty volby, co vyhrál Kennedy, nevyhrál Kennedy, ale vyhrál Nixon a že v tom Dallasu zastřelil Nixona. Eh škoda. Čímž by si Nixon možná pomohl, kdyby věděl, co pak čeká. Každopádně teda skočím trochu do... Jo, ano, máš tady ještě... ještě. Mám, tady ještě další, ale to, to nekončí. V Dallasu, v tom supermanovském komiksu, nejen, že zastřelili Nexna, ale Kennedy vesele žil a oženil se s Marilyn Monroe. a pak je ještě epizoda Act X, ve kterých jsme si tak trošku vypůjčili název pro náš podcast. Doporučuju, myslím si, že jsou na Disney+, Plus. A je to fakt totální devadesátkový retro. Se na to podívejte, najděte tam tuhle epizodu, kde se ukáže, že střelcem je muž s cigaretou, který stál poblíž kolony. Je to jedna z takových těch záhadných postav ze Zaprůdrova filmu, kde se dlouho nevědělo, kdo to je. A ten e, nastrčil Osvalda, který ho nějak zmanipuloval, a dokonce pak e, zmanipuloval i vraha Martina Luthera Kinga a nastrčil ho tam. Ono se dokonce říká, v z těch teorií je linie, která říká, že vrahem Kennedyho i Luthera Kinga byl jeden a ten samý člověk. Jo, to je to... jedna z těch teorií. Já bych tady jako možná, jak tady jako občas uvádíme, tak jako věci na pravou míru, tak bych řekl, že prostě jako ty konspirační teorie o vraždě JFK a vlastně i toho Martina Luthera Kinga, že je to spíš takový kompenzační mechanismus toho národa, který vlastně jako moc nechápe a nechce si připustit, co, co se jim vlastně stalo, že jo? Tak. Protože ono, i když toho prezidenta nemáš rád, tak to, že mu někdo jako ustřelí hlavu, není úplně v pohodě, asi. není úplně fajn. Ne nejhorší, co jsme zažili tady, ruku na srdce, bylo, když někdo Václava Klause postřelil softwarovou kuličkou a to proti tomu je docela v pohodě. Tento, ten vy vás bez zranění. Nebo Já možná ještě, když si řekl, že na duši, z toho si odnes. To rozhodně, ale když si řekl JFK a Martina Luthera Kinga, tak bych ještě zmínil Malcolm X, jo, což byl černošský aktivista, vlastně muslim. Mm -hmm. A to je tuším rok 65 a Luther King 68 nebo naopak. Ale jsou to je to taková velká trojice lidí, kteří teda byli zavražděni v 60. V, 60. No, v 60. letech a souvisí to nějakým způsobem s tím napětím? No tady si já si tam dám, takhle si tam dáme Lee Harveyho, Lee Harveyho. Máš ještě nějaký fantasy scénáře tam? Mám tady spousta fantasy scénářů, jestli chceš něco říct ty, tak Ne, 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 tak já klidně, jsem chtěl tak klidně něco řekni. Překročit tak, tak, k tak překročíme k realitě, ale ještě předtím si dáme fantastické scénáře. Pozbíral jsem si tady tak v krátkosti několik poměrně ustřelených konspiračních teorií, které se týkají atentátu na JFK. Člověk jménem Bonar Menninger přišel s teorií, podle které Oswald minul a když jeden z těch agentů tajné služby chtěl opětovat palbu, protože si vlastně pochopil, že se střílí, tak špatně manipuloval ze zbraní a zastřelil toho Kennedyho omylem on a pak se to nějak zakamuflovalo. Bohužel té teorie pana Meningra nesvědčí to, že nikdo z přítomných svědků nevěděl nic, co by jako jakkoliv nasvědčovalo, že něco takového se mělo stát, ale je to půvabné. <těk> Jistý Jim Moore potom přišel s takzvanou Coca-Cola conspiracy, kde Coca-Cola podle něj byla usvědčujícím důkazem toho, že atentátníkem byl skutečně Oswald. Protože Oswald byl po střelbě ve skladišti přistižen, jak pije coca colu z automatu. Ale on coca colu normálně nepil. On byl skalní fanoušek doktora Pepra. No. A prý si ji měl koupit jenom díky tomu, že byl rozhozen z toho, co právě udělal. Ty vole, zabil jsem amerického prezidenta. Co udělám? To je, není tady někde kola? To je fakt americký scénář ze všem šudy. Skvělá věc. Kdo měl být vrahem JFK? Měl to být otec Woodyho Harrelsona. Jo, jo, Charles Harrison. Charles Harrison, který teda bohužel pro svého populárnějšího syna Woodyho skutečně byl nájemným vrahem. Dokonce byl odsouzen za vraždu jednoho soudce federálního a podle jedné teorie měl být druhým střelcem, který střílel z takového zatravněného kopečku, Grassic Knoll se tomu říká v angličtině. A podle měl, měl dokonce být i zatčen podle a nějak těch uniknul. Podle teorii taky měl být jedním z takzvaných tří Trumpů. To, no. Což byli muži, kteří v době toho atentátu byli právě vyfotografováni dalaským deníkem ve chvíli, když tam kdy, kdy nás... odváděli policajti jo. z toho místa. Protože tam byli prostě jako vagabundi, se tam jako tak poflakovali a logicky tam ona tam policie v podstatě jako tak nějak jako zadržela skoro kohokoliv, kdo šel kolem, tak. protože sbírali svědky, potřebovali svědky a v v přesně v potřebovali čas. zastavit čas. Já tady jenom... A dokonce myslím si, že otec Vudeo Hedlsna, když ho jako zatýkali po vraždě toho soudce, takže jim prostě říkal, no a taky jsem zabil Kennedyho. On byl to, on byl nějak drogově závislý a byl trochu magor, takže se chlubil čímkoliv, co by mohlo zbudit nějaký zájem. Ale ty tři Trumpové stojí za to trošku rozvíz, protože pojď, to je jedna z hlavních nima, teorií. Pojď s nima. Zatímco policie teda prohledávala to náměstí Lily Placa a to okolí, tak si všiml pracovník železnice Lee Bowers, což je mimochodem jeden z lidí, kteří zemřeli ne tak dlouho po tom atentátu, tak si všiml vlaku, který se začal rozjíždět směrem k železničnímu a Bowers si ale byl jistý, že ten vlak neměl povolení k odjezdu, protože to by mu udělal sám Bowers. Aha, to dává Takže smysl. Takže v tu chvíli ten vlak zastavil, přival policisty a v jednom z vagónů objevili tři muže, což jsou ti takzvaní tři trampové. Jeden z nich teda údajně, to není potvrzeno, měl být ten Charles Harrison. Ale oficiální záznamy dalské policie k tomuhle případu, co znamená nějaký snímky, otisky prstů, něco, co by jako měl nějaký důkazní materiál, tak se ztratili. A jediným důkazem o zatčení těch lidí je ta fotka z toho dalaského denníku. Takže ještě jedna zajímavost. Ačkoliv se jim teda říká tři trampové nebo taky tři bezdomovci, tak všichni tři podle svědků měli fajn účes, byli čerstvě oholení. Takže to úplně neodpovídá tomu, že by měli být trampové nebo bezdomovci. V dalších letech a dokonce v dalších desetiletích, 70. a 80. letech se snažili různí novináři a badatelé a hledači senzací zjistit, kdo ti lidé tedy byli, ti tři Trampové. Byl to Charles Harrison? Je, je, to jedna z teorií, ale měli to být taky lidé jménem, jmény Gus Abrams, Harold Doyle a John Gedney. A výstupník Robert Groden potom má tu teorii s tím Charlesem Harrelsonem, No, a taky je teorie, že by jedním z nich mohl být Howard Hunt, což Aha. byl člověk Aha. známý z aféry Watergate. A tady se vracíme k Nixonovi, protože to byl člověk a to klidně, si víš, tak doplň. No, a to nechám na tobě. Dobře, on se vlámal během aféry Watergate uh, do sídla demokratické strany a hledal tam ty dokumenty. Hmm kterým by nějakým způsobem vyštrachali trošku té špíny na demokraty, aby, aby volby vyšly líp. No. No, Bůh ví, co hledal tady v Dalasu předtím. Hmm. Asi zázračnou kulku. Tak. Takže ten Lee z poslední věc k němu, k tomu pracovníkovi železnic, on zemřel v roce 66, to znamená necelé tři roky po atentátu, bylo mu 41 let, a zemřel tak, že jeho auto sjelo ze silnice a narazilo do mostní konstrukce. To je náhoda. Hmm. Blbá. Blbá, Asi no. věděl příliš mnoho. Hmm. A nebo to je prostě jen blbá náhoda. Nebo to tak pejvá. Další bizarní konspirační teorie přichází právě teď a je to teorie, která se přizdívá Better Call Saul, což je takový ten seriál. A tato teorie vychází z nápadu bývalého policisty Hugh McDonalda, který tvrdí, že za vraždou stáli Sověti, kteří si najali dvojitého agenta v CIA, který se jmenoval Saul. A on sám, ten Hugh McDonald, taky něco spolupracoval ze CIA a během toho měl Saula poznat a ten mu řekl, jako, že prostě, že hele, zabijem ho. Proč ne? Proč ne? A on to publikoval, publikoval o tom knížku, ten Hugh McDonald, ale tady ještě mám těch příkladů pak víc. Ono vyšlo poměrně dost knížek jako se zaručeným scénářem toho, k čemu se vlastně došlo a komu se střenice spolužačky ze střední školy na ukadeřnice sdělila, že její táta Slyšel od člověka, který pracuje ve vládě, že tohle to se stane přesně takhle. Byli to lidi, kteří prostě jako uh, uchopili dnešní optikou příležitost, svezli se na. Našli to, dílu na trhu. Našli dílu na trhu, prodali pár knížek a asi byli dobrý. Dalším z nich byl Robert Grouden. To uh, jsem zmínil teď, no. Robert Grouden, který napsal knihu, Kdo zabil prezidenta? A v knize, kdo zabil prezidenta? Vrahem není Lee Harvey Oswald, ale muž se psem. Což byl člověk, který se měl ukrývat za keřem, je vidět na Zaprouderově filmu, je tam, bohužel teda na rozdíl od toho, co tvrdí pan Grouden, není schovaný za keřem, ale stojí se psem před tím keřem, viditelně nemá žádnou zbraň. A dokonce během vyšetřování, to byl jeden z těch lidí, který byl, jak jsme si říkali, byl zastaven Vyzpovídán, vědělo se, kdo to je, ukázalo se, že je to prostě údržbář tamto údržbář, tamtoho parčíku, který se jmenoval Emed Hudson, a úplně od začátku byl vyloučen jako možný podezřelej. Hmm. Ale tady bych dodal, že pes dodnes nebyl vyšetřen, takže to možná byl on. A to se už nestihne spíš. Myslím, myslím si, že již, jak by řekl Pavel Bělobrádek, chcípnul, zdešnul, zhasnul, pošel. <laughs> no jo, no. Bohužel, Rip pes. pes. Oscar Contreras, mexický novinář, tvrdí, že za vraždou stáli Kubánci. S nimiž se měl Osvalce jít na ambasádě v Mexiku, kde byl krátce před atentátem. Což je pravda. Byl před atentátem v Mexiku a byl tam na ambasádě. Akorát Contreras, který tvrdí, že tomu byl světkem, jak tam navštěvuje tu ambasádu, tak se pak ukázalo, že v té době žil asi 300 km od Mexico City, vůbec v tom Mexico City nebyl, takže jeho očitá svědectví tímto nabývají jistý, jistých podstatných trhlin, protože se ukázalo, že nebyla moc očitá, nebyla moc očitá. K tomuhle případu dokon naopak dokon existuje právě oponentní stanovisko, protože se objevilo jiné svědectví, které mluví o tom, že muž, který na tu ambasádu chodil, byl od Osvalda nápadně odlišný, například tím, že byl mnohem vyšší. Stane se Každopádně pak se ukázalo, že pan novinář Contreras do okamžiku, kdy se v novinách 24. listopadu dozvěděl o tom, že prezidenta zabil jistý Lee Harvey Oswald, prokazatelně nikdy o jménu Lee Harvey Oswald neslyšel, takže blbý, blbý. Ale je to novinář, uměl hezky psát, tak proč se z toho nevypsat, je z tohoto traumata. Jedna z mnoha teorií, které teda za pachatele označují CIA, tak je teorie, ze kterou přišel amatérský badatel, mimochodem v civilu pojišťovák, Dave Perry, který tvrdí, že v Mexiku na té ambasádě to kubánský to domluvila právě CIA s Oswaldem a že mu za to dokonce i zaplatila. A když byl konfrontován v nějakém rozhovoru pro Vice, že ho ještě našli, že ještě žil, yeah. tak se ho zeptali, jaký pro to má jako důkazy a on na to odpověděl, že na to přišel. Skvělý. To je neprůstřelný, na rozdíl od Kennedyho. No jo, vyvrať to. Ne, nejde. Hmm. Tak, je tak se asi to má pravdu. Ilumináti. Nemůžou chybět, jsou i tady. Ilumináti, vztahuje se to k tomu tvému úvodnímu humoru s Fedem. Kennedy měl podle jisté konspirační teorie zavést stříbrný standard krytí amerických peněz, vydávaných Fedem, čímž by zamezil iluminátům a jiným ročtíldům vlastnit Ameriku. Bohužel, skutečnost je úplně opačná on ten stříbrný standard existoval, ukázalo se, že je poměrně k ničemu, dokonce když jsme si to připravovali, tak si mi připomněl historiku o tom, jak se nějaký lidi jako pokoušeli skoupit skoro všechno stříbro, co šlo a dokonce... při Hantové v roce 1980. Málem, málem se jim to i povedlo. Málem se jim to povedlo, chyběla jim asi čtvrtina, a pak šli sedět, no, blbý. A, a Kennedy naopak zrušil výnosem prezidentským ten stříbrný standard, takže nebyl úplně důvod odstraňovat ho ze strany iluminátů, když naopak konal jejich agendu. Přesně tak. Jenom taková historická vsuvka. V roce 1971 skončil bretnůcký systém, který teda znamenal nějakou navázanost zlata stále ještě na měny. No to znamená, jinými slovy, USA pod Nixonem ukončili konvertibilitu dolarů se zlatem. Ale pod Nixonem. Pod Nixonem. Hm. Zase Nixon. No a na závěr, kdo jiný než... Mimozemštěni. Udělali to mimozemštění, což tvrdí amatérský, opět amatérský badatel Milton William Cooper, který krom tedy bádání nad mimozemským vlivem na smrt JFK je taky naprosto pološílený bojovník za právo neomezeného držení zbraní. A on ještě je? Nevím. Jo, to myslím si, že je, ten ten ještě žije. To je, to je, to je, to je relativně. jo, promiň, jsem se trošku zasnil. Mil Milton William Cooper, to je relativně jako mo modernista. Aha. To je současník. Aha. Současný, současník. A ten přišel s tím, že Kennedyho oddělali mimozemštění z tajné základny Project Luna, která se nachází kde jinde než na odvrácené straně měsíce. A tito mimozemštěni, protože věděli, že Kennedy se po návratu z Dallasu chystá ve Washingtonu odhalit pravdu o této mimozemské základně, tak vybavili řidiče toho, tý limuzíny speciálním zařízením, který zvýšilo po stisknutí čudlíku tlak v prezidentově hlavě, takže ta, ex takže ta explodovala tak, aby to vypadalo jako výstřel. <těk> hmm. <těk> seems, seems, seems legit. Jo, jo tohle, mě, tohle mě zní zcela nejpravděpodobnější já jsem si teda zatím pogooglil, už vím, o koho mluvíš. Milton Bill Cooper, on teda bohužel už umřel Rip. před 20 lety, ale to je strašně skvělý konspirační teoretik. Já jsem nevěděl, že fušoval i do tohohle. Jo, ale to byl <laughs> výborný. Koho, koho z vás zajímá opravdu, jako kam to dada může dojít, tak si vygooglete Billa Coopera. A ještě teda, jak jsi mluvil teďka o tom zvyšování tlaku... Tak já a o té coca a o tom americkém momentu v případě Lee Harvey Oswalda, tak já tady musím zmínit tady epizodu, epizodu z Family Guy, kdy byla alternativní realita, kdy nebyl zvolen JFK, ale Mayor McCheese, což je v podstatě JFK, který má, má Hamburger místo, místo hlavy. hlavy. A je tam krásná scéna, teda kdy projíždí tím Dallasem a, a ustřelí mu horní část uh, housky. A šokovaná Jacqueline McCheese to stihne sníst, ještě než vody do záběru. Fakt, jako to nevyhodíš, ne? <laughs> <laughs> tohle, tohle už je fakt hrozný. To mě, máma zbije za tohle ten podcast. Každopádně, tebe zbije máma hmm. a amerického senátora Teda Cruze možná někdy zbyl táta, který podle jedné konspirační teorie se podílel na tom atentátu, protože zde ho můžeme vidět po boku Lee Harvey Oswalda. Je to rozdávání letáků na podporu e, kubánských socialistů v New Orleans, kde tedy prokazatelně ten muž vlevo je Oswald, mm -hmm. muž vpravo, nikdo neví, kdo to je. Je to jakýsi mladý, mladý, mladý kubánec, mladý trošku kubánsky, no. ale mohl by to být Rafael Cruz, otec teda Cruze. A jak všichni vědí, Ted Cruz je Zodiak. Je to tak. Tady, takže ta tady rodina Cruzova uh, je terčem mnoha konspiračních teorií. Táta zabil Kennedyho, mladý <laughs> pár Parizu v Kalifornii, tak jako <laughs> pozlobil s pytlem na hlavě, psal takový ne. zajímavý šifrovaný dopisy. No, tak. To je rodina, tohle. To je, přesně tam chybělo, že jo, ta máma zbyla. Ale podívejme se tady na tu, položme si jinou otázku té fotografie. Vidíme teda, jak jsme řekli, je to Kubánec, je takový tmavší, tak kdo jiný by to mohl být než Krus, že jo? Jako tady. Když, když, si budeš klást tyhle otázky, tak dojdeš k těm závěrům, podle mě. Jo, tak pak tady mám zapojení mafie. Pro změnu, že to neměla být CIA a mafie. Protože hodně lidí věřilo, že ta rodina Kennedyova je nějakým způsobem s mafií propojená, protože co si budeme říkat, podnikání starého pana Kennedyho, otce uh, Johna a Roberta, uh, nebylo z nejetičtějších? To ani nevím, v čem dělalo? Ve všem možném, on byl takový ten, jako, že to se zrovna naskytlo. Každopádně byl to prostě klasický, jako bostonský podnikatel první poloviny 20. století, mm. který jako. Uh, úplně přesně, jako ne, nebyl to úplně jako totální good guy. Pak byl, myslím si, že byl dokonce snad nějaký i velveslanec, že dobu snad se ve Velké Británii nebo za odměnu. za odměnu. Na rozdíl od toho člověka, který zastřelil prezidenta Garfielda. A mafie měla podle teda odpůrců Kennedyho mu pomoct vyhrát volby tím, že je ukradla formou zajištění hlasů v Illinois, a pak mafiány Kennedy naštval, tak ho nechali zabít. Což bylo tedy zdůvodněno tím, že díky tomu, že Kennedy neúspěl ve svržení Fidela Castra na Kubě, tak mafiáni tam nemohli provozovat svá kasína. No, hmm. a k tomu je druhá teorie, že se přímo Robert Kennedy, což samozřejmě je bratr, který potom taky v roce 68 zemřel. Potom to taky měl, sirhana, měl, sirhana. měl kandidovat. A... Ano, během kampaně, což je takový trošku sketchy, řekněme Ta, v té, si. V této, v, této rodi, v této rodině si řekněme, panuje také smůla. To pak si k tomu se dostaneme ještě ke Kennedy Curse, neboli ke prokletí Kennedyů. Ale uh, teď jsem úplně ztratil niť. Jo, uh, on chtěl totiž Robert Kennedy zatočit s organizovaným zločinem. To byl jeden z jeho v podstatě kampaňových bodů. Jako ministra spravedlnosti. tak. Takže mu to prostě vadilo, celá očekávatelně, a oni si řekli: No, tak ti zabijem bráchu. Hmm. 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 Škoda, že ne, je zrovna ne. prezident, jestli by to byl nějaký zámečník, tak, tak by nikdo ani nikdo byl, nezabil. Co tady máme dál? Otec teda Kruze, to už jsem říkal. Jo, uh, jedna z těch teorií, další z teorií o CIA uh, předpokládá s tím, že to mělo být něco, co na začátku údajně jako sám prohlašoval i právě Robert Kennedy, že říkal, jako, že se bojí, že teda jeho bratra zabil někdo z důvodu, který o něm sám neměl vysvětlit, někdo v rámci CIA, a že si tam prostě nějaký vzbouřenci udělali komplot a zabili mu bráchu. Sešel se s tehdejším šéfem CIA, Johnem McConem, a na rozdíl od spousty Američanů, podle nějakých výzkumů 61% Američanů, tak Robert Kennedy potom tom setkání jako seznal, že se mýlil a že si CIA to nebyla, že jenom podlehl emocím ze ztráty bratra. A pro... takže, ale tady to mám, že 61% Američanů nevěří oficiální verzi a nejčastější konspirační teorie, které věří, že těch střelců bylo víc. To mi přijde jako docela málo, já bych čekal, že třeba 80. Jich nebude věřit. A teď se teda odtajňovaly nová várka dokumentů. Jo, jo. A bohužel přinesla jenom mrzení, protože uh, opět nic příliš nenasvědčuje tomu, že by to bylo jinak, než, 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 vyšetřovat než, než vyšetřovatelé komise, ne. na to přišli. A hrozně zajímavé je, že byla ta Vorenova komise, která teda vyšetřovala uh, bezprostředně po tom, co k tomu atentátu došlo. A třeba ta teorie s tím druhým střelcem na tom zatravněném kopci na Díli Plaza vůbec v tom vyšetřování nebyla. S ní nikdo, s ní nikdo v těch 60. letech nepočítal. Akorát, že ve sněmovně v 70. letech, konkrétně v roce 76, se ustanovila nová vyšetřovací komise, která měla opět přešetřit jak ten atentát na JFK, tak na Martina Luthera Kinga. A tím, že tam už nebyla úplně jako, řekneme, odborná veřejnost, ale členové kongresu, kongresu, jako sněmovny reprezentantů, což občas jako do dnešní doby nebejívají úplně jako nejbystřejší existence, tak tam přišli s tím, že na tom kopci asi někdo byl a tuhle tu teorii postavili v zásadě jenom na tom, že z toho kopce by šlo to Kennedyho zastřelit líp než z toho okna. A to je vlastně všechno. A už v 80. letech to Institut forenzní balistiky a ještě nějaký prostě z nějaký univerzity to vyvraceli na základě jako výpovědí svědků, na základě prostě uh, trajektorie těch Jasně. kulek. A dokonce uh, Udělali i rekonstrukci, což je hrozně zajímavý, Udělali jako rekonstrukci toho, jak se šíří zvuk po výstřelu. Mm -hmm. Porovnali to jako s výpovědma svědků a zjistili, že jako není fyzikálně možný, aby prostě jako uh, ty lidi říkali to, co říkali, kdyby někdo vystřel z toho kopce, že to ja. prostě že to není možný. Jasně. Takže jako ta teorie s tím kopečkem je vyvrácená, ale na rozdíl od JFK, že je dál ta senátní komise dokonce, ta HSCA, konstatovala, že ta vražda by mohla být dílem rozsáhlého spiknutí. Samozřejmě, když už spiknutí, tak rozhodně tak rozsáhlý. rozsáhlé. Je to lepší než malý spiknutí. Jo a ještě teda, já se vrátím ještě tady k tátovi, teda kruze. S touhle s tou konspirační teorií totiž nepřišel nikdo jiný než náš nejmilovanější širitel konspiračních teorií v USA, Donald Trump, který na Fox and Friends během primárek v roce 2016, kdy jedním z těch protikandidátů byl Ted Cruz, tak vytáhl tady tuhle tu fotku starou, začal tam, začal tam mávat a říkal, well, look at this guy, it's Senator Cruz's father here with Lee Harvey Oswald. What was he doing there? Takže prostě našel, našel fotku jako ra random kubance po boku Osvalda. <laughs> Říkte a on. a řík, to, jeho, to je jeho fotr, čum, vyhoďte ho. A dokonce Trump vehementně taky tvrdil, že uh, existuje ještě jedna fotka, kde spolu Oswald a domělý Cruz senior snídají. A takovou fotku teda nikdo, kromě Donalda Trumpa, neviděl. A on tvrdil, že je to fotka z... Že to je vlevo levodole. Že to je, přesně, je to trošku jako něco jako perutku v Hitleri, Gentleman v levodole. A Trump tvrdil, že tu fotku má bulvární magazín National Enquirer, který s náhod patří jeho kamarádovi a výzradnému sponzorovi jeho kampaně, ale že tený nevydá, protože jako si to šetří na lepší příležitost. Já chci vědět tu příležitost. Já, mě by hrozně zajímalo, <laughs> co to jako, je. Jako prostě, hele, máme tady fotku nějakého kubánce, jak snídá s Osvaldem Vejce. Kdy jí dáme? Tak no, tak. to, ne. Si musíme, to si musíme šetřit. Ten, máme přece támhle to, to je na, na neděli a slavnost. <laughs> tak, co dáme dál? No, jestli ty si já tady já mám už ještě pak... Jestli už ti došly teorie, ne, tak ještě já... Ne, ještě mi nedošly teorie. Tak to, já teďka se já zapojím. Nejsem, já nejsem člověk, kterýmu by docházely teorie. Nějaký ne. Kromě Lihárovi Osvalda, podle dalších teorií, mělo být celkem 26 vrahů. Ne zároveň, ale existuje prostě... Jmenovali 26 lidí, kteří ho kromě Osvalda měli zabít. Byla mezi něma i Jackie? Uh, to... Že jí štvalo, že je sukničkář? Je to dost možný, no tak když už snědla kus jeho hlavy v Mayor z dílu z Family Guy, tak asi jo. Uh, pak ty tři trampy už jsme říkali, pak Umbrella Man, jo, umbrella man což důležitý. byl muž, který stál, ano, uh, představte si, že je tam poměrně slunečný den v Dallasu, uh, rozhodně neprší a je tam podivný člověk s černým deštníkem. Ten člověk stál v době výstřelů dost blízko. Ano, teorie je taky jedna, že ten deštník střílel což znáte z filmů že jo. špionské filmy se bez toho neobejdou. Vždycky jsem, jsem čekali, si pan Tau konečně, jako někdy, chopí se přijetosti a někdy to, ale proč měl sakra deštník, to je hlavní úvaha v teorii Umbramen. Nakonec se identifikoval ten člověk, jmenoval se Louis Steven Witt, zemřel až v roce 2014 a uvedl, že deštník si přinesl, aby provokoval prezidenta Kennedyho. Protože deštník byl takový trademark Nevila Chamberlaina, což byl ministr nám nechvalně známý, který podepsal Mnichovskou dohodu. Ano, sehrál klíčovou a dost odpornou roli v rámci Mnichovské dohody. Já dokonce, pokud se nepletu, tak Kennedy podle mě na Harvardu uh, zakončil s absolventskou... Jeho otec byl kamarád Chamberlaina. Kennedy zakončil s absolventskou prací, kde jako vyzdvihoval výhody Mnichovské dohody pro Británii. Úplně přesně tak. On o tom epísmentu psal a říkal, jak to bylo super. A on dokonce, to se málo ví, dokonce Kennedy navštívil Prahu v roce 39, už okupovanou. A to je celý. Jo, dobře. A kdy, kdy psal tu? Později. <laughs> to je dozrodný. Dobře, tak teď už chápu. No nic. Uh, pojďme zpátky k Umbrella Manovi. Uh, dešník si teda přinesl, aby provokoval JFK, což mně přijde jako v celku logické vysvětlení, protože pakliže o tom tu dřezdačku napsal ten je, dešník, zná, ten symbol to musel no. chápat. Takže je to taková v celku chytrá metoda, jak člověka trošku vykolejit, provokovat. Já si myslím, Ukážeš že... mu slušným způsobem, co si o myslíš. Já si myslím, že potom, jako co viděl dešník, tak ho vykolejila ještě jiná věc, ale... No, tak jasně, no. aspoň, že ten dešník měl, on se mohl hodit, že ho nám odleto, odlétávající úlomky všeho možného. Takže tady vidíte, jak věc, která má zcela uvěřitelný význam, se v očích konspiračních teoretiků Pepper může obrátit a... na cokoliv, protože prostě spousta lidí je fakt nevzdělaná nebo prostě jenom neznají ten kontext, nemusí být nevzdělaní nutně a pak to zavdá příčina myslet si, hele, to může být tohle, to může být tamhle. to. Hele, upřímně, z těch lidí, to tam postávali kolem a koukali se, protože zrovna jako projíždí prezident Věřím tomu, že o každém jednom z nich bys dokázal vymyslet jako konspirační teorii, že, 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 jako, že něco někde nesedí, s někým se někde potkal a že to vlastně jako v tom taky jako mohl být součástí toho širokého spiknutí. Tak. Třeba tady majitelka této nohy. Tu tam nastrčila Marilyn Monroe, která byla naštvaná. A ona že... je přes čáru, tam je bílá čára, stojí přes a čáru a překračuje čáru. A v angličtině máte Over tu the větu line. crossing the line, že jo? Hmm. Nebo... Takže tady tak. už vidíte jasnou symboliku. že Marilyn nevyhovovalo, že na rozdíl od supermanovského komiksu volby nevyhrál Nixon, Kennedy se nerozvedl, tak poslala Tady jsme za 20 vymysleli úplně novou teorii, jak by to mohlo být. A další teorie, kdo to mohl být, tak samozřejmě teorie, že to byl Jack Ruby, ke kterému se možná ještě dostaneme. Jack Ruby, což je, já nevím, jestli tady tu fotku mám. Byl což to je vrah Lee Harvey Oswalda. Byl to muž, který zavraždil Lee Harvey Oswalda předtím, než došlo k soudu tady. Zde Oswald umírá, Jack Ruby je tento muž s revolverem v klobouku a tady tento agent vyjadřuje svým pohledem překvapení, překvapení řekněme... z, nastalé situace. No a s Jackem Rubym se pojí jedno jméno, které ultraúchylní konspirační teoretici budou znát, takže pokud ho znáte, tak jste ultraúchylní konspirační teoretici. A to je jméno zní Louis Julian West, což byl americký psycholog lomeno psychiatr pro fanoušci konspiračních, který ano, byl židovského původu, což samozřejmě zase linka, že jo, vždycky tam buď katolíky nebo židy. Nebo oboje. Nebo oboje ideálně. Tady, tady výjimečně spolupracují. Ano. A to byl člověk, který zatímco Jack Ruby byl v celé, v policejní celé a čekal tedy na nějaký soud, tak byl ustanoven jeho psychiatrem, a udělal mu teda diagnózu. To znamená, řekl, že on trpí nějakými bludy, že je to psychotická osobnost, a navrhl, že další výslech Jacka Rubyho by měl probíhat při aplikaci nějakých látek, které by mu rozvázaly jazyk. MK Ultra. MK Ultra samozřejmě s tím souvisí naprosto bez srandy. Fakt? Ha. Jo, tady spekulou <laughs> MK Ultra. Ten Louis Jolie West mimochodem v tom MK Ultra jakože měli etno. Hmm. Dostal, dostal tady nějaký... teď tady už jenom koukám na Wikipedii, dostal snad nějaký grant nebo co. No, takže, takže tak. Takže tohle je taková odbočka s Jackem Rubim. S Jackem Rubem. Čím tedy uh, Oswald byl zastřelen, nedočkal se soudu, což je podle mě mimochodem taky jako jedna z věcí, které jako jsou živnou půdou pro ty konspirace tím, že vlastně jako se to formálně jinak než tou jako komisí pro vyšetření toho atentátu jako nikdy nevyšetřilo. nevyšetřilo nikdo za to jako ne nepadly tam žádný tresty. A já jsem tady našel, co jsem, o co jsem do dneška vůbec nevěděl, mm -hmm. že ve věci Kennedyho přeci jenom jeden soud proběhl. A je to soud s mužem jménem Clay Shaw, což byl muž, který byl státním zástupcem státu New Orleans, okresním s prokurátorem, Jimem Garrisonem, obviněn z toho, že byl součástí ultrapravicového spiknutí, které vedlo k vraždě Johna Fitzgeralda Kennedyho. Na tom je hrozně zajímavý, že kde to tady mám, celá tahle věc vznikla tak, že ten vyšetřovatel Garrison se snažil jako hrozně přijít na to, co se stalo protože byl z New Orleans, kde předtím ten Lee Harvey Oswald pobýval, takže se tam jako snažil vždycky jako najít někoho, jo. kdo přesně jako aspoň někde jako slyšel, že se s ním někde potkal a on tam něco říkal. A celá tahle ta skvělá jako fraška, ke které došlo, začala tak, že nevím, jestli to bylo v den toho atentátu nebo den potom atentátu, se prostě v New Orleans nějaký dva lidi porvali a když tam přijela jako policie to šetřit, tak ten, který ho jako napadl, tak říkal jako že prostě nenapadlo nic lepší jako důvod proč ho napadl, že se přiznal, že prostě byl součástí spiknutí, který zabilo Kennedyho. Dozvěděl se o tom státní zástupce Garrison. Začal oh, začal, začal vyšetřovat. Tohle je to naprosto jako přesně jako neprůstřelný udání bylo to celý prostě provázeno jako strašně jako bizarníma náhodama typu toho, že prostě on ten člověk, který ho pak jako měl vyšetřovat, tak pak nějak jako umřel, ale ještě předtím se zmínil o muži, který se měl jmenovat Clay Bertrand, což pak vyšetřovatel Garrison přišel na to, že Clay Bertrand by měl být pseudonym právě Clay Shaw, kde Clay Shaw byl nějaký obchodník a businessman z toho New Orleans, který údajně se měl tak jako sejít s Osvaldem a uh, měl teda Osvalda přesvědčit, ať tam střílí, ale zároveň jako zajistit i ty ostatní střelce. A uh, se sbírali dost jako prapodivný, jo ono to má druhou stránku, tam mi chyběla, jsem si to viděl opačně a přišlo mi, že to na sebe nenavazuje, což je pravda. Uh, našli prostě naprosto podivný jako důkazy, které ani nebyly důkazama. Výpovědi, a stálo to hrozně na výpovědi jednoho člověka, který se jmenoval, který se jmenoval Perry Russo. Perry Russo byl člověk, který tvrdil, že navštívil nějakou párty, na které měl být Oswald a právě s Klejem, nebo Kle, Klejem Bertrámem se tam bavili o tom, že společně zavraždí Kennedyho a ještě s jedním člověkem a dokonce, že tam počítali jako triangulaci těch střelek, jako odkud kdo musí střílet, aby prezident skutečně zemřel. Akorát se pak trochu ukázalo, že tato výpověď byla podána po té, co vyšetřovatel Garrison s jeho kumpány, tady pána Perry Rusoa, nejdřív zdrogoval a pak zhypnotizoval. <laughs> Takže proběhl tento soud, kde z 45 minut tam četl Garrison státní zástupce jako důvody proč by měl být odsouzen uh, Clay Shaw za to, že byl součástí spiknutí. Uh, potom porada poroty trvala jenom pár minut, kde tedy přišli s tím, že sprošťují Clay e Shaw a uh, všech obvinění, protože reálně jako žádná obvinění nejsou. nejsou. A o tomto soudu se psalo v novinách uh, v New York Times, že ze všeho nejvíce to připomínalo Cirgus. Los Angeles Times. Jednalo se o zdlouhavou tragikomeckou operetu, kde byl soud zbaven jakýchkoliv důkazů oproti obžalovanému. A jiný novinář, taky z Los Angeles Times, napsal, že to byla fraška a v Newsweeku napsali, že kdyby se to netýkalo reálních osob, které reálně byly obviněné z toho, že měly se účastnit vraždy prezidenta, tak by se jednalo o jednu z nejveselějších parodií na konspirační teorie a že bohužel teda se jedná o realitu. A to mimochodem, tento, tento příběh se tak jako tímto volně inspiroval uh, Oliver Stone, režisér asi tři a půl hodiny trvajícího filmu, což už se podle mě trvá i tenhle Stan podcast filmu JFK, který měl mopovat to, co se stalo s prezidentem. Je to v zásadě jako film, takže má to dost autorskou licenci. A vlastně tam jako prezentují tohle to, co se tady jako tohle ten jako fraško soud. Mm -hmm. Akorát, že to tam nevyznívá tak debilně a jako z toho filmu člověk nabíde dojmu, že vlastně jako na tom a něco ne, co je. Mm. Akorát, že ono ne, ono je to na tom, jako, že chudák, chudák nějaký pán, který ho zmínil prostě člověk, který ho někdo jmenoval potom, jako co ho zmlátil, tak tam stál u soudu, prostě čelil obviněním, protože jiný pán, který byl zdrogovaný, vypověděl, že ho někdy viděl na párty s Lee Osvoldem, jak tam se baví o smrti, protože když chceš zabít prezidenta, tak je důležitý prostě probrat to s kámošem na a párty. Jasně. Ty, jak jsi zmínil, už, už po několikátých jsme se dneska dostali k tomu, že je tam nějaký někde záhadný úmrtí, že tam figuruje zmizení úmrtí, tak něco. A samozřejmě, tohle je téma, který najdete ve většině těch konspiračních knih, které vychází na téma Vraždy JFK. A má to v celku jednoduché vysvětlení. V těch knihách se objevují někdo oprve s desítkama, někdo s nízkými stovkama lidí, kteří měli údajně nejprve svědčit a potom za záhadných uh, okolností zemřít. Zemřít, pozor. Ale ono to vysvětlení je jednoduché. Pokud a těch analýz proběhlo několik, pokud už někdo udělal podrobnější analýzu osudu těch lidí, tak zjistil, že za prvý z té skupiny, dejme tomu, budou operovat třeba s číslem 70, to je jedno. Ze skupiny 70 teda předčasně zemřelých lidí zjistil, že dejme tomu nějaký zlomek z nich skutečně je pro ten případ klíčový. To znamená, je to očitý svědek, který byl blízko, je to pracovník tajných služby, je to novinář, někdo takovej ale valná většina těchto těch lidí v tím podstatě nemá nic společného. Spojuje s tím například to, že v ten samý den byli v tom městě, což je jako šokující, že jo? A něco k tomu někomu někde řekli. Takže to jsou lidi, kteří jsou pro ten případ absolutně irrelevantní. E, za druhý, pokud už policie ten den předvedla nějaký stovky lidí, pokud se začaly i novináři zajímat o další stovky a tisíce lidí, tak není úplně překvapivý, podle mě, že z, z této obrovské skupiny lidí jejich pár desítek zemře předčasně. To jakoby je zdravotnická statistika, dejme to. se to stalo i tomu Kennedymu. No jasně, chudák. A stejně tak se mnoho klíčových svědků, jak už jsme si tady uvedli příklady, třeba ten Clint Hill, ten detektiv, který na to auto naskakuje, tak se dožili vysokého věku. Do dneska tady někdy i jsou. Zmíním ale jeden případ jednoho umrtí, který byl asi nejprominentnější a to je novinářka, nebo byla teda novinářka Dorothy Kilgallen, která uh, byla už tehdy poměrně známý jménem v Americe a zemřela v roce 1965 v 52 letech. No, toho, Což bylo poměrně. Dlouho. Ano, nepřežila o moc poměrně podezřelý to bylo, kritizovala závěry Warrenovy komise, tím byla významná pro ten případ. Nesouhlasila s tou oficiální linií příběhu, psala články o Jacku Rubim a o jeho údajném skutečném zapojení do případu a zemřela tak, že jí zabila směs alkoholu a barbiturátů. Což se dá alternativně vysvětlit tak, že prostě jenom neodhadla dávku, pokud na to byla závislá dělala se takhle dobře často, tak to prostě mohla přehnat. Jako. Občas ti to dají silnější a ono to kopne. Tak tím bych to možná asi uzavřel. Potom další teorie, kdo další mohl uh, Kennedyho zabít. No tak, Umbrella Mena už jsme si řekli, do, i Howarda Hanta už jsme do, taky probrali. jsme si taky řekli. Kubánce už máme za sebou, Sověty taky, Mafiány taky, Lyndon Johnson taky. A ještě mi tady zbývá jedno jméno, když jsme zmínili toho Roberta Kennedyho, bráchu JFK, který teda zemřel během kampaně v roce 68, kterou mimochodem taková historická vsuvka on by dost možná vyhrál. Možná, on byl, jo, on byl možná. dost podobný, nesl ten etos toho svého bráchy mrtvýho, byl jako dobrý řečník, byl velmi schopný. Mimochodem, tak Kennedyová rodina politicky je velmi činná do dneška. Dokonce mají jednoho senátora, mají se furt, ne? Ted Kennedy umřel už. Tak, Ale nedávno, no. Ale zajímavý jméno v té rodině je Robert F. Kennedy, což je syn toho zemřelého Roberta Kennedyho a tím pádem synovec JFK. A to je naprosto šílený konspirační teoretik, který se proslavil v době covidové krize, protože on je už asi 20 let nebo 30 let. On dokumentuje případy nějakých nežádoucích účinků vakcín u dětí zejména. Což může mít nějaký reálný základ. Nicméně v tom covidu úplně ujel. A on se od té doby uh, angažuje úplně ve všem. Ve všem, co má nějaký konspirační základ. A s Robertem F. Kennedym, který věří, že vražda JFK byla dílem spiknutí, tak je ještě jedno fascinující video, můžete si ho najít tušemi na YouTube a kdekoliv jinde. On měl nějaký livestream a týká se to JF Kennedyho juniora, což je člověk, John John. který ano, vydával jen s ním ikonická fotografie, která ho JFK vede po zahradách Bílého domu, že jo, tehdy JFK junior je malinký, jsou mu dva, tři roky. On se narodil 1960, zemřel 1999, zřítil se s letadlem u Marta z Vineyard vlastně do vody, zahynul se svojí manželkou a byl to vydavatel časopisu George. Byl to velký přítel Donalda Trumpa, to je jako do, do, zdokumentovaný, měli spolu velmi dobrý osobní vztahy, což některý konspirační teoretici taky neopomenou jako zmínit. A uh, Robert F. Kennedy, tenhle ten antivaxer a, a, a konspirační teoretik, na jednom streamu se ho někdo zeptal, jestli si myslí, že JFK Junior, to znamená syn Johna Fitzgeralda Kennedyho, stále žije, protože jedna z velkých konspiračních teorií se týká toho, že JFK Junior Nezemřel. Vlastní smrt. Nasfingoval vlastní smrt, aby se vrátil a pozor, aby se vrátil a pomohl Donaldu Trumpovi osvobodit Ameriku od nadvlády Deep Stateu. To je šlechetné. Je to pěkný cíl, Ušlechtili mi se taky líbí. Donald Trump, jak ho teď čeká ten soud, tak možná se tam JFK bude, bude Junior vrátí. Bude možná potřebovat John Johna. No. Ale ještě to dokončím. V tom streamu se někdo ho zeptal teda, pokud je JFK junior naživu, tak dvakrát mrkni. A překvapivě Robert F. Kennedy dvakrát mrknul. No, kdo by to byl řekl? A z tohohle toho vyvodili ty konspirační teoretici, že skutečně JFK junior uh, žije a to má ještě hodně speciální twist. Máš tam prosím tě tu fotku toho člověka? Nemám, To mi neposlal. Uh, dobře, takže budeme improvizovat. Takže to bys... na kameru. Já tu fotku tady možná mám a ukážu na kameru, jak ukazuje Babiš ty chleby. A jestli ne... Měl jsi ji tam a ji tam viděl? Jo, vám. Tak tady. Prosím vás, vejce, vejci. Jo, je to evidentní. Ty dva chlapy by si nemohly být podobnější. Jo. Dva chlapy, to jsou dvě dva stejné chlapy, fotky. Dva chlapy, proč Když to je ten samý člověk, že? Ale tady teda na pravé straně je skutečný JFK, než zemřel v tom letadle, a nalevo je muž. No, taky JFK junior, jasně. Ale reálně skutečným jménem se jmenuje Vincent Fuska. Je to asi 60-letý nějaký bankéř od někud z Bamfaku z Ameriky. Vůbec je jedno, odkud je. Je to, je to člověk, který rád chodí na uh, takový ty volební mítinky Dona Trumpa. A proč vlastně někoho napadlo, že tenhle, že zrovna tenhle člověk je JFK junior? To je jednoduchý. Ten člověk měl tu smůlu, že jednou byl v té řadě přímo za Trumpem, když ho zabírala kamera. Jestli jste někde viděli ty Trumpovy release, tak prostě zabírají tam, že jo, to, to je sto, Stojí, stojí lidi a za ním, no. za ním zabírají třeba těch deset lidí, co stojí přímo za ním. A jeden z nich byl on. A oni prostě začali ty konspirační teoretici říkat, hele, on, to, je, to je on, to je JFK junior, on má úplně jako stejný obličej, to je ten samý člověk. A tady ten bankéř Fuska... Ne. Uh, no, podle nich jo. A někdo na Twitteru správně poznamenal, že JFK Jr. byl jako fešák a jestli takhle sešel za 20 let, tak se radši neměl vracet. Ale uh, oni ho s tím konfrontovali. Jsou nějaký videa na YouTube, že ho nahánějí ty, ty konspinovináři a ptají se ho, jakože hele, to je JFK, on tady fakt je, prostě pojďte nám k tomu něco říct a on je tam vidět na tom jednom videu, jak je viditelně nervózní a říká, "Ježíš Maria, oni je natáčí, tak to musí mít pryč. No. Ale, ale, zároveň se nebrání té popularitě, je to prostě nějaký magor, který mu to je asi trochu příjemný. Tak li, li, lidé z Trumpových srazů, no. no a má, má, jako, má, takový hobby, že se tam objevuje často a, nikdy to v podstatě nevyvrátil. Takže, takže spousta lidí z toho kultu QAnon věří, že tenhle ten člověk je JFK junior, a že s Donaldem Trumpem, což je cestovatel v čase jménem John Titor, se mm -hmm. pokusí zachránit planetu před Deep Statem. O tom možná v jakým jiným díle. Už je na čase. No. Já myslím, že čas se nachýlil i k, k našemu podcastu. Tady k našemu podcastu, který... Já tu ještě pár věcí mám teda. Podle mě, podle mě, už to musí trvat jako minimálně třeba dvě hodiny. To rozdělíme na dva díly. Tak to rozdělíme na dva díly. Pokud se divíte, že je to ustřižený, tak jsme to rozdělili na dva díly, protože jsme <laughs> i my sami seznali, že je to moc dlouhý. Ale... To je moc dlouhý na nás možná. Zati, Zatím, ještě nevíme. Bude to je. záležet i na tom, jak který z dvou obětí naší tvorby, ať už Ondra nebo Anička, to bude stříhat. <laughs> Za což se jim teda předem omlouvám. Omlouváme, omlouvám, taky vystřelej díru do hlavy, podle mě. Uh, už jenom dvě věci. Jedna, kterou jsem nezmínil, když jsme mluvili o Lee Harvey Osvaldovi a taková fakt historická zajímavost. Uh, doktor Bob McClelland byl chirurg, který tak trochu prostupuje historii jako Forrest Gump. To je člověk, který skutečně se po pokusil zachránit Johna Fitzgerald Kennedyho, operoval ho. O tři dny později operoval i postřeleného Lee Harvey Osvalda. A později kvůli rakovině operoval i Abrahama Zeprudera, který natočil ten film, té vraždy. Takže to, to je člověk, který je zajímavý. Hluboce sud. angažovaný tady v tomto případě. Jestli on to náhodou nebyl chudák, doktor Bob McClelland. No a pak tady mám už fakt poslední věc, a to je něco, čemu se říká Kennedy Curse, neboli teda prokletí rodiny Kennedyů. Je na to i stránka na Wikipedii. Když se podíváte, tak těch podivných umrtí v rodině Kennedy bylo mnoho. A když jsme zmínili senátora teda Kennedyho, který měl to štěstí, že umřel v požíhaném věku asi 80 let, tak on je spíš výjimkou v té rodině. Ať už to byl teda JFK nebo Robert Kennedy nebo JFK junior, v té rodině bylo i několik sebevražd, zejména v ženské části rodiny. A teda ten Ted Kennedy taky neměl ten život úplně jednoduchý, protože... Představte si člověka, který v prezidentských primárkách 1980 prohraje s Jimmy Carterem. Au, to byl Ted Kennedy. Au. A já to zakončím anekdotou, kterou jsem poprvé slyšel asi tak v roce 1996 a nechápal jsem ji, ale zapamatoval jsem si ji pro účely budoucného pochopení. Manželka Arnolda Schwarzenegra, Maria Schriver, je taky, pochází z rodiny Kennedyů. A když jsem byl zhruba v pár v první třídě základní školy, tak se ke mně donesl vtip, jestli víš, proč si Maria Shearer vzala Arnolda Schwarzeneggera. Ne. Protože doufala, že jí splodí neprůstřelného Kennedyho. <laughs> tak. Tímto tím laskavým, tím laskavým, laskavým humorem z 90. let bych to možná dneska uzavřel. Děkujeme všem, co to doposlouchali až sem. Považujeme to za velmi záslužnou činnost, hodnou obdivu a doufáme, že se ještě někdy uvidíme, uslyšíme a zakonspirujeme si. Tak na konspirovanou.